23. února si připomeneme 120. výročí narození přesvědčeného antifašisty, skvělého levicového novináře a komunisty Julia Fučíka. Bohužel na letošní rok připadá i výročí jeho zavraždění nacisty. 8. září tomu bude 80 let, co byl v Berlíně popraven. Julius Fučík byl nebezpečný kapitalistům a papalášům první republiky pro svou schopnost věrně zachytit obraz bídy, kterou právě oni přichystali pro prosté občany a pro pracující lid. Ve svých reportážích popsal nekalé praktiky dnes idealizované první republiky. Výsměch tátům od rodin, kteří v krajním zoufalství žebrali o práci, aby uživili své děti. Třelba do dělníků i dětí, to je skutečný život většiny obyvatelstva prvorepublikového Československa. Fučík byl ale ještě nebezpečnější nacist. Neváhal se mu odhodlaně postavit v protinacistickém odboji a jeho odvaha stála jeho mladý život. Fučík ale zůstal nebezpečný i po své smrti. Nebezpečným pro restaurovaný kapitalismus po roce 89. Nový režim se s ním vypořádal po svém hned z kraje 90. let. Zmizely pamětní desky, zmizely sochy, zmizela Fučíkova bysta z Panteonu Národního muzea, jeho dílo bylo vymazáno z učebnic. Aby nový režim svoje kroky obhájil, vymyslel si legendu o údajné Fučíkově slabosti spolupráci s gestapem. Hanebné lži, které měly a mají odvést pozornost od reality. Reality, která je tak prostá. I dnešní mocní se Julia Fučíka bojí. Bojí se jeho svědectví, které do detailu popisuje bahno kapitalismu. Kolik reportáží z buržoázní republiky by se dalo napsat i dnes. Stovky a tisíce lidských příběhů denně a konec stále v nedohlednu. Příběhy matek samoživitele, které ve třech zaměstnáních doslova vydřou pár tisícovek na přežití. Příběhy otců od rodin, kteří se na celý život zadluží hypotékou a ve strachu ze ztráty zaměstnání se bojí svých šéfů. Příběhy vdov a vdovců v důchodu, kteří po ztrátě jednoho z příjmů nedokáží zaplatit nájem a končí na ubytovná. Příběhy stovek a tisíců běžných lidí, našich sousedů, kamarádů, příbuzných. Příběhy těch, na které je z poslaneckých lavic vidět jen před volbami a i tehdy se stávají jen heslem na plakátech těch, kteří si je mohou dovolit. Proto je Fučík nebezpečný. Varuje. Ve svém odkazu varuje před lumpy a zloději cizí práce i před státem, řízeným penězi, který se běžných lidí nikdy nezastane. Varuje také před nečinností, neorganizovaností, roztříštěností a v tom je jeho největší nebezpečnost. Fučík to totiž není jen reportáž psaná na oprátce. Fučík to je především obžaloba tohoto režimu, zdvižený prst všem, kdo by se chtěli obohacovat na bídě druhých. Je to nekompromisní antifašistický postoj, je to lidskost, rovnost a sounáležitost ve své nejprostší a proto nejsilnější podobě. Nesnášel válku a válečné útrapy. Proto se také vyjádřil následovně. My komunisté milujeme mír a proto bojujeme. Bojujeme proti všem příčinám válek. Bojujeme za takové uspořádání světa, v jakém by se již nikdy nemohl vyskytnout zločinec, který by pro prospěch několika jednotlivců poslal 100 miliony lidí na smrt. Není a nemůže být míru tam, kde se člověk s člověkem musí rvát o každý kousek chleba. Julius Fučík nám ukazuje cestu. Proto ho nesmíme potkávat na ulicích, v parcích, v učebnicích ani knihovnách. Mohl by nás totiž inspirovat k hlasitější obhajobě našich práv a prosazování našich požadavků. A to se nehodilo kapitalismu tenkrát. Nehodí se mu to ani dnes. Proto v něm musí Fučík umírat dnes a denně v zapomnění. A proto my ho musíme dnes a denně připomínat, číst a sdílet.